já to po ségře nosit nebudu. To ti dala máma? Jo, prej, že už to Gabina nechce. Jsou situace, které zažijete jen v rodině. No ale to pořád nosí, ne? Až tě v tom uvidí, tak tě zabije. Fakt? No jasně. Tak já si to nechám. Proto hledáme rodiče, kteří umějí darovat lásku a pochopení.